Dobrý den, takže jiné věci se nám nepovedly, takže budeme muset improvizovat tím způsobem, že se někoho zeptáme, ten nám odpoví na nějakou otázku a my uznáme, že je on jako hodný člověk, že nám poradil. Koukejte, takže vidíte Robina. Natáčíme jeden z populárních těch videí a chceme vám říct, vlastně my takhle každý měsíc jednou chytneme nějakého člověka, který se zeptám, jestli má srdce, třeba minule jsme upoždili peněženku a zeptali se, když nám to nějaký ten člověk to a my vám, tedy já vím, že to není moc, ale my bychom vám chtěli darovat všechny tyhle koruny, které děláme každý měsíc. Já vám vydám to si lízátko, jo? Mějte to hezky, ahoj. Ne, já nechci, děkuji. Vemte si prosím, my to máme za YouTube. My máme ještě hodně. To si lízátko, jako byste ji nevzala, jste hodný, děkuji vám. Není zač. Shledanou. Shledanou. Stopně.